a všemohoucí dobrý Pane. Tobě buď sláva, chvála, čest a všechno blahořečení. Tobě jedinému nejvyšší přísluší a žádný člověk není hoden tebe jmenovat. Pochválen buď Pane Bohu lidu se všemi svými tvory. Zvláště s Panem bratrem Sluncem, který je ten a jím nás posvěcuješ. A on je věrný a zářící velikým leskem. Tvoje nejvyšší nosí zdraví. Pochválen buď Pane můj za sestru a hvězdy. Stvořil si je na nebi jasné, vzácné a pěkné. Pochválen buď Pane můj za bratra větra a za vzduch a vlny a jasné a všelijaké počasí. Jím štorům svým dáváš se uvěřit. Pochválen buď Pane můj za sestru vodu, která je užitečná, pohodná, cená a čistá. Pochválen buď Pane můj za bratra oheň, kterým osvětluješ noc. A on je pěkný a příjemný a mohutný a silný. Pochválen buď Pane můj za naši sestru, matku zemi, která nás uzdržuje a spravuje a rodí rozličné plody z pestrými květy a trávy. Pochválen buď Pane, kteří odpouštění lásky v tobě a snášení slabost a útis. Blažení ti, kdož se dělají pokoji, neboť od tebe nejvyšší budou korunováni. Když dospíval, připojil František poslední slovo. Pochválen buď Pane můj od naší sestry smrti tělesné, již žádný živý člověk nemůže uniknouti. Věda těm, kdož umřou kříším smrtelných, blaze těm, kdož naleznou tvou nejvyšší vůli. Neb druhá smrt nic zlého neučiní. Chvalte Pána mého, dobrořečte a děkujte mu a slušte mu ve veliké pokoře. Když zemřel v sobotu 3. října roku 1226, jeho tělo dříve od přirozenosti snědé zářilo jasným světlem. Nějakou dobu ho nechali ležet v Porciunkule a celé Assisi a široké okolí se k němu chodilo klanět a obdivovat svatá stigmata. Pak o velikým průvodem kolem kostela svatého Damiana, kde se s ním rozloučila Klára s ostatními sestrami, přenesli do kostela svatého Jiří. Necelé 2 roky po smrti ho papež Řehoř IX. Nechal prohlásit za svatého a jeho ostatky byly přeneseny do nové katedrály svatého Františka v Assisi, kde odpočívá dodnes.